Dobrý večer. A je vidět, že nejtepleji bylo právě v Praze. My se podíváme samozřejmě i na radarové odrazy, ale každou půl hodinou, co každými 10 minutami, se ty odrazy opravdu silně proměňují. A všimněte si pásma, které postupuje z jižních Čech a míří na severovýchod. Je to pásmo těch nejsilnějších bouřek, které zaznamenáváme, a táhne se opravdu z jižních Čech přes Českomoravskou vrchovinu až do východních Čech. Bouřka bude ale zesilovat. Výstraha Českého hydrometeorologického ústavu, ta je pro tu centrální část České republiky až 50 mm za 6 hodin, respektive. Další bouřky a dopravní komplikace. Nejrušnější noc měly v jižních, východních a středních Čechách. Jsou 2 hodiny, to znamená další zprávy. Dobré odpoledne. Silné bouřky potrápily v noci Česko. Prudký déšť a vítr způsobily komplikace v dopravě, na silnicích i na železnici. Šlo hlavně o popadané stromy a menší záplavy. Voda se dostala i do sklepů. V průběhu noci se pak situace ale už sklidňovala a předpověď na dnešek je příznivá. Nejsilnější byly bouřky ve středních, východních a hlavně jižních Čechách. Na řadě míst ale popadané stromy a větve poškodily elektrické vedení, bylo to zejména ve středních Čechách. Bez proudu bylo několik oblastí na Čáslavsku, Kolínsku a Kutnohorsku. Výpadek zkomplikoval i výrobu ve sklárnách v Sázavě na Benešovsku. S chlazením 6 van skla museli pomáhat hasiči. V souvislosti se včerejšími bouřkami jsme zaznamenali poruchy především na linkách vysokého a nízkého napětí. Převážná část poruch vzniklých kvůli včerejším bouřkám se už našim energetikům podařila odstranit. V současnosti je poruchovost například na Kutnohorsku, konkrétně v oblastech Malešova, Polánky a Chlístovic. I tady ale energetici pracují na odstranění poruch. K obnovení dodávek elektřiny dojde v průběhu odpolední hodiny. Česko v sobotu večer a v noci na neděli zasáhly silné bouřky. Hasiči zasahovali téměř 600krát. Kvůli bouřce a hlavně popadaným stromům byly ve středních Čechách tisíce lidí bez proudu. Bez něj se museli ještě dneska odpoledne obejít lidé ve 3 obcích. Chlístovice, Malešov a Polánka. Pro ty lidi tady je to zoufalý. Když to máte, každé to na vesnici má v mrazákách jídlo, jo, a teď, když vám to nepadá, to můžete vyházet. Tábor u Chlístovic na Kutnohorsku připomínal ráno pořádění živlů Město duchů. Všech 43 dětí vedoucí ještě v noci evakuovali. Pro většinu věcí se vraceli až ráno. Nikomu se nic nestalo. Noc strávili táborníci v hasičárně, pro většinu si rodiče přijeli až ráno. Jsem se dozvěděl, že byli evakuovaní hnedka večer, takže jsem de facto v klidu, jako strach jsem žádný neměl. Začneme to tady poklízet a balit se, aby jsme mohli odjet i my potom, jo? O pár kilometrů dál v Malešově zničili popadané větve desítky náhrobků na místním hřbitově. Stromy poráhlami, vyrácený všechno, vznikly pomníky a všude okolo dráty přetrhaný. To celé je pobouraný a přelomený, a takže to špatně. No. Počasí zatím větší bouřky na příští dny nechystá. Nejbližší hrozí podle meteorologů až ve čtvrtek. Redakce a Barbora Straňáková, Česká televize.